Čus, po tom, co jsme si minulý YouTube popovídali v komentářích, dneska nasereme další skupinu lidí, a sice ezomatky, protože se podíváme na to, proč je silový trénink něco, co maminy vrací zpátky do života, především do tréninku, a je to tak a ne jinak. A koho to ještě zatím nenasralo, nechť pokračuje do videa, kde si povíme proč. Jdeme na to. My jdeme za medvědem zvedat váhy, berem seba o naštěky, co protáhnou se rány. Sežel se třeny, můžeš tak dávej ještě 10. A jestli žery celý vole, tak si zůstaň v lese. Ještě než začneme díl 27 v podcastu, protože samozřejmě, když vám chlap bejká o tom, jak je to, co se jako mamina vrace zpátky do sportu, nemusím být úplně přijímaný jako relevantní zdroj. Podcastu, myslím, že už je více jak 2 roky starý dokonce, je malá ukázka toho, že nejenom, že je to pro mě aktuální téma, už docela dlouho a opakovaně, ale zároveň, že se tomuhle tématu věnujeme nějakou chvíli a mám našprtáno, protože jsem musel. OK, pojďme se podívat, co je to mamina v rámci práce trenéra. Nechci se jako v rámci tohohle videa vrhat do nějakých konkrétních rad, konkrétních tréninkáčů a podobně, protože hej, ono strašně moc záleží na tom, co si byla před těhotenstvím, jak probíhal porod a jak moc ti tělo plaší po 6 nedělí. Všechny tyhle ty 3 řekněme faktory mají tisíc různých kombinatorik, protože každá má stovky různých možností. Pokud si jako mamina nebo budoucí mamina celoživotně sportovala a porod proběhnul úplně v pohodě, spontánně, bez jakýchkoliv komplikací, maximálně s nástřihem na 2 stehy a tak dál, a v průběhu 6 nedělí se ti nesplašil jediný hormon nějakým způsobem, jako nějak výrazným způsobem, tvůj tréninkáč bude pravděpodobně vypadat úplně jinak, než holčina, která měla brutální kancelářský syndrom, v průběhu těhotenství drobný komplikace a porod byl potom přes císaře a v průběhu 6 nedělí jí plašejí hormony, především předpokládám estrogen, progesteron a kortizol ještě pro jistotu a třeba vůbec nechrápe, protože na místo dítěte porodila nějakou little beast, která potřebuje obrovské množství péče a pozornosti 24/7 nezávisle na denní době, vole, nebo cirkadiálním rytmu. Tudíž nemůžu jakýmkoliv způsobem radit konkrétně. Konkrétní rada je, pokud řešíme nějaký fakápek tohohle typu, anebo jsme jako složitější případ a to, prostě, drahá, zajdi si za nějakým trenérem, nemusí to být nutně za náma, za kýmkoliv, jo, a poraď se konkrétně na míru. Rozumný trenér se tě bude prát právě na to, jaká je pohybová historie, jaký byl průběh porodu, případně jestli byly nějaký zásahy do těla, a následně, co máš na baráku za parťáka, velkýho i malýho, a jak moc dokážete kooperovat. Hele, co si budem? Po tolika zkušenostech s maminama, já vím, že maminy málo kdy přijdou včas. Málo kdy přijdou na začátek tréninku. Když už přijdou, málo kdy přijdou sami, protože prostě ne každá dokáže prostě jít na trénink bez prcka, protože prostě chlapi kolem mají ten HPP, všední život a tak dále, a tak dále, a tak dále. Jo, takže tady máme malou komplikaci, který se častěji musí odbíhat, tudíž nějaká kontinuita tréninku je divoká a občas, když si pidi prtě prostě řekne, hele, mám rýmu, tak nemáme ten tréninkáč vůbec, což znamená, že mu to rozhodí celý jeden týden, který jsme nedodělali, a další týden, co se snažíme něco dohnat, ale ne moc, protože máme zase jiné limity. Především ty regenerační v průběhu prvních 3 až 5 let, protože prostě v noci se tolik nespí. V průběhu prvních 1 až 2 let se ani moc dobře nejí. Prvorodičky to mají ještě mnohonásobně horší než zkušený matky. Najdi si někoho, kdo tomu rozumí. A s ním vytvořte nějaký plán. Okay? Teď se budeme fakt bavit o těch obecných věcech, které mají všechny maminy společný. A budeme se bavit o tom, proč právě ten silový trénink pro všechny maminy, bez rozdílu všech těch věcí, co jsem teďka říkal, dává smysl. A ono je to docela jednoduché a opíráme tohle tvrzení o nějaký, řekněme, 3 základní pilíře. A první je hormonální profil. Já se k těm hormonům
Ale jo, vyjádříme se k těm základním, aby jsme se jako potom rozuměli. Následně po těch hormonech se podíváme na ten somatotyp, následně se podíváme na pozitivní vlivy toho silového tréninku oproti ostatním druhům tréninku na ty první dvě zmiňované věci. Hormony. U matek musíme řešit čerstvých i těch jako už trošku matadorních, řekněme do těch 5 let. Raz, dva, tři, čtyři, řekněme, pět, ok, základních hormonů, se kterými musíme pracovat. První je estrogen, progesteron. Dám je do jedné skupinky, když to jsou dva hormony. Páč, hej, to je něco, co nám v průběhu 6 nedělí spadne úplně as fuck do brutální macochy a potom se to hodně velkým vlněním vrací zpátky do normy. Normalizace těchto z těch základních ženských hormonů je dlouhá, složitá a náročná a dost to souvisí i s obnovením cyklu někdy za hodně dlouho a přípravou, nebo spíš připraveností na další početí a tak dál. Stejně jako u testáků, i tady se bavíme o tom, že těžký dřepy dělají zázraky. Těžký dřepy ale samozřejmě u maminy nemůžeme jet, protože tam máme i ty ostatní hormony a zase jiný pohybový limity, ale bavíme se o tom, že silový trénink tomuhle pomůže mnohonásobně víc, vytrvalostní trénink tomuhle vůbec nepomáhá, naopak dochází ještě k poškozování celé hormonální obnovy tohohle tématu. Protože zase, kdo si něco málo nastudoval, zjistil, že jo, vytrvalostní sporty nejsou z hlediska pohlavních hormonů vůbec dobrý. Takže důvod číslo 1. Pak tam máme prolaktin. Prolaktin je hormon, který spouští kojení. Ono už to tak nějak zní. Každopádně je to zároveň hormon, který dost souvisí s retencí tuku. To je pro nás důležitý, protože nám to dost souvisí s tím somatotypem, který budeme řešit v bodu číslo 2. A dost nám to ovlivňuje i následující třetí hormon, a sice inzulin. Inzulin asi všichni víme, cukrovkáře známe snad v této zemi naprosto všichni. Je to anabolický hormon, inzulin je anabolický hormon. Zase souvisí to se somatotypem, holčina, který vystřelí inzulin nahoru, pravděpodobně nebude ten typ maminy, která ztratí třetí rozměr, jak zhubne, ale bude to spíš ten typ maminy, která nabere 20 kg a vůbec to nepůjde dolů, i kdyby se po. A zase, smyslem potom není běhat víc a víc a víc a víc kilometrů, protože vytrvalostní sporty nepomůžou s inzulinem, světe div se, ale inzulinovou senzitivitu zlepší silový sport a tak dále. Dostaneme se k tomu za chvilku. Co jsem říkal, estrogen, progesteron, prolaktin, inzulin, pak tam máme oxytocin. Oxytocin známe všichni jako spíš hormon štěstí, řekněme. Spokojenosti a spol. On dost souvisí s dopaminem, serotoninem atd. Má jinou ale jako chemii, jinou mechaniku v tom metabolismu a spol. A souvisí nám jak úplně na začátku s tím estrogenem, progesteronem, tak i s tím prolaktinem. A zase je to dost důležitý hormon pro energii, pro náladu v souvislosti s tím kojením i pro ten regenerační kapitál. Blablabla. Ze všech těch hormonů přemýšlím, jestli jsem na žádný nezapomněl, ale tohle jsou ty základní. Ze všech těch hormonů ve 100% případů u těch základních můžeme mluvit o tom, že silový trénink má na ně pozitivní vliv. Jo? Jenom silový trénink. U dvou má pozitivní vliv i vytrvalostní trénink, ale na ostatní velice negativní. Rychlostní trénink u mamin je dost na hovno a fyzio jako takový fyzio nemá vliv ani na jeden. Je mi líto, jestli to momentálně nesedí nějakým ezospirituálním yoga matkám, ale můžeme se o tom hádat, pravda je pravda. Jo? Pak budeme přistupovat do somatotypu, kdy pokud přijmeme teda to, že estrogen, progesteron normalizuje silový trénink, prolaktin nám normalizuje silový trénink, inzulin a jeho senzitivitu nám normalizuje silový trénink, oxytocin boostí silový trénink,
Taxomatotyp, asi všichni víme, ne? Ektomorf, endomorf, mezomorf, prostě jedni mají ekťáci, typický já, mají problém nabírat a pokud prostě neprožerou ty dvojnásobek, trojnásobek toho, co normální člověk v průběhu dne, tak hubnou. Mezomorfové jsou takový ty lidi, co se podívají na činku a už mají tady bicák, ty mě serou. Endomorfové jsou takový ty, co jdou kolem mekáče, zhluboka se nadechnou a mají 2 kila navrch. Když vezmeme tenhle ten základní somatotyp a k tomu se nám doplaší nějaký hormony kolem. A vždycky dochází k tomu, že se zdůrazní genetický předpoklad toho somatotypu, toho tělesního typu, právě splašení těch hormonů, právě tím mateřstvím, porodem a tak dál, tak dál, tak dál. Mateřství není nemoc, děcko není nádor, ale tělo jako vždycky ukáže mnohonásobně větším stylem, s mnohonásobně větší show, mnohonásobně víc vybůstěně všechno, co je tam dobře nebo špatně, předtím, v průběhu a potom. Holčiny, které neměly úplně nejlepší životosprávu, pravděpodobně neporodí děcko, který bude v průběhu noci v klidu spát, pravděpodobně neporodí děcko, který bude úplně vyzenovaný flegmatik a tak dále, a tak dále, a tak dále. Tady už bychom měli přesah do tradiční čínské medicíny a takovýchhle záležitostí, západní věda k tomu nemá úplně tolik tyhle koherentních informací a kauzálních spojitostí. Nicméně, čím víc na to koukám, čím víc o tom čtu a čím víc starých zdrojů si i potom prolistujem, a já bych vlastně mohl přinést na to seru. V knihovně máme obrovské množství knížek, jako i lékařského charakteru, řekněme 1920 až 1940 se o tom hodně mluvilo, o těch dědičných platformách osobnosti vůči životosprávě matky a tak dále, protože pokud ta matka je vystresovaná celou dobu těhotenství, to děcko plave v nějakým pseudohormonálním koktejlu, a což mu ovlivňuje už v prenatálním období pravděpodobně chemii mozku, což neznamená, že prostě, když je matka brutálně ve stresu, narodí se cholerik, ale je tam nějaká návaznost, kterou ale momentálně zatím nejsme schopni zkoumat a tak dále, tak dále, tak dále. Nicméně, než se prostě celý tohle téma trošku poadolfilo, tak se na to koukalo docela velmi. Pak se to poadolfilo a je nekorektní na to zase koukat, ale víte, co tím myslím. A jak jsem se sem dostal? Takže pokud měla holka tendence být hubená už předtím a pak si jí splašily hormony špatným směrem, nebude schopná nabrat ani deka váhy v průběhu prostě až někam možná semhle velikýho dítěte a teprve ve chvíli, kdy začne být možná takovýhle, tak se jí to začne zlepšovat. Stejně tak naopak, pokud máme prostě somatotyp endomorfa, splašil se jí ten inzulin, splašil se jí ten prolaktin. Bude to asi jedna z nejlíp kojících matek v okolí, nebo nejvydatněji, nicméně prostě vystřelí o 30 kilo a zůstane tam, i kdyby se prostě po. Tyhle ty somatotypní vzorce fungují i co se týče třeba strý. Je mi to líto, dámy, ale prostě je úplně jedno, co si posledních 6 měsíců patláte na břicho, abyste měli nebo neměli strie, protože prostě tady se hází kostkama 3 roky před. Jo, pokud prostě nemáš dostatečně vyváženou stravu na ty mikronutrienty, jo, no tak máš průsvitnou kůži s strašně omezenou elastickou schopností, třeba při dlouhodobé dehydrataci a tak podobně. A pak je jedno, že to tadyhle patláš nějakým máslíčkem, vole, za 4 kila, vole, takovouhle plechovtičku. Jo, no prostě... Já bych se zase zamotával. Každopádně rozumíme si, jo? Máme tam ten hormonální aspekt, který znásobuje ten tělesný aspekt, ty somatotypy. No a poslední komplikace, která nám z tohohle všeho vyplývá, jsou limitace. A opět, tohle a tohle nám nějakým způsobem všechno inklinuje k tomu silovému tréninku. Limitace, které tam u matek většinou máme, jsou špatný regenerační kapitál, protože maminy prostě nespějí. Kortizol jsem zapomněl jako hormon. Protože kortizol, že jo? Protože kortizol z emocí, ze stresu, z neustálé starosti o děcko, z rozhozeného cirkadiálního rytmu a tdddddddddd.
Sorry, tak ten bych tam měl ještě někam doplnit. Nic, jedeme dál. Takže maminy nespějí. Maminy neustále opakují ty samé pohybové vzorce v předozadní rovině. Většinou tenhle. Což je jednou, vole, v pohodě, tisíckrát za den po dobu 3 let úplně na houby. A pak jsou tam pravolevý disbalance. Většinou jak v rotaci, tak v úkloně, že to čapneš, hodíš tam ten bok, aby se to na to mohlo posadit, a teďka tady něco děláš. A tamhle. Tak si to začneš přehodit, protože už to začalo bolet, ale protože levačkou zvládneš prdlajs, tak na 4 minuty tady máš 30 vteřin tady, abys to pak hodila zase zpátky a tak dál. Takže tam máme limitace regeneračního kapitálu, máme tam limitace opakujících se pohybových vzorců, s maminama nemá smysl nikdy jet mrtvý tah, protože jich prostě dělají už 1000 v průběhu týdne, je zbytečný je dělat v gymu. A máme tam limitaci, co se týče prostě nutnosti, pozornosti vůči fyziu, protože nemůžeme jet jenom fitness a nemůžeme jet jenom tu silovku. Tak. Dlouhý teoretický úvod, doufám, že ne úplně příliš, ale potřebovali bychom si synchronizovat pojmy, aby jsme věděli, co s tím. No a co s tím? Jako mamina mám strašně omezené možnosti, jak časový, tak samozřejmě i finanční, vole, tak prostě s tou pořád opakovanou regenerací. Mnohonásobně větší smysl, pokud prostě je všechno mrtvý a nedá se vůbec nic dělat, s někým spolupracovat a tak dál, je metoda Easy Strength. Což znamená, že v průběhu všedního dne si vytvořím pohybovou rutinku na cca 10-15 minutek a prostě jenom dělám pohyby, které mi dělají dobře, uvolňují to tělo, případně mě nějakým způsobem zatížej, ale ne tak moc, abych z toho měl nějakou svalovku nebo něco podobného. Pokud bychom se bavili o nějakých základních pohybových vzorcích, u mamin to bývají hlavně kliky, protože když tohle to všechno neustále tahá, tohle to by mělo tlačit, protože jinak jsou tam ramena v brutální předozadní disbalanci, samozřejmě lopaty a tak dál. Ukyčlí to samý, že jo, protože když dělám celou dobu tohle, měl bych být schopný to tam nějakou chvilku zafixovat a td. A pokud jsem chytrá mamina, nezvedám parchanta neustále jenom přes mrtvej tah, ale občas si udělám nějaký ten výpádek, levá, pravá, že jo, takže bych tam měl mít dostatečně protažený kyčle, nicméně málo kdy. Takže potom se tam bavíme o nějakým protahování psoasu, a samozřejmě se tam bavíme o nějakém uvolňování hamstringu, případně sílení prdele, protože pokud holčina má tu prdele ještě vysezelou, omlouvám se za pejorativa, tak se prostě nezapojuje do pohybových vzorců, už bychom se zase bavili o sezení a jako dlouhodobých vlivů, témata se prolínají, a tak dál. Obecně, když si dám 6x v týdnu, nenutně za sebou, ale nějak prostě blbobo. Každý den až na jeden v průběhu toho týdne pár kliků, když si tam dám podle toho, jaký jsem somatotyp, pár prostě těch výpadů, když si tam zkusím pár i těch dřepů, když tam udělám, jsem tam nějaký windmill jako kombinovaný cvik, a nebo třeba to by byl úplně ideál, že nějaký to TGUčko, je jedno, jestli z váhu nebo bez váhy ze začátku. Ideál. Jo, zrovna v tomhle musím souhlasit třeba i s Caculinem, a klasický nahý bojovník nebo Simple and Sinister je jeden z těch minimalistických přístupů, ze kterého se dá vytěžit strašně prostě moc. Bod číslo 1. Bod číslo 2. Pokud tam dokážu v průběhu toho týdne nalézt alespoň nějaký časíček sám pro sebe. Pro většinu mamin to spíš znamená vstávat o dost dřív, než se děcka probudí, nebo chodit o dost spát později, což v obou případech prostě není ideální. Ale pokud mám prostě chlapa, který za něco stojí, dokáže se třeba na chvilku postarat a tak dál, urvat si tam třeba tu půl hodinku nebo ta, už se můžeme bavit o koncipovanějším tréninku, což je za mě jako varianta lepší než ta první. A tam už se bavíme o tom, že si rozdělím pohybový vzorce do toho týdne. Pak už jde zase o to, co mám k dispozici. Jedna z nejideálnějších záležitostí pro maminy jako taková je hrazda a možnost se vyvěsit. Vytáhnout ramena, dekompresovat tu páteř a tak dál. Jo, jsou tam v ideálním případě nějaký carries, takže ne úplně farmáři, jakoby
klasickým způsobem, ale prostě nad hlavou, zase, aby jsme to tělo zatížili nějakým jiným způsobem. Hodně tam pracovali pořád s tím vrškem, protože maminy jsou ze své podstaty prostě sumaři, dá se tak říct? Jo, jako pokud bychom je definovali jako nějaký pohybově opakující se vzorce, tak je to vlastně neustále mrtvý tak, hybinč. Takže klasická holou na hrazdě, jenom pasivní vývěs. Myslím, že jsme o tom taky dělali video. Jestli jo, tak se teďka tady objeví. Jestli ne, tak sorry. ale jakože ten vývěs jako takovej, ty carries, protože nošení těžkých věcí je obrovský antidisbalanční záležitost, zvlášť, když to hodím ještě takhle vysoko nad těžiště, používám tam víc tu vrchní část těla a teda. No a pak tam samozřejmě máme tu třetí možnost, tu nejlepší, a to je, že mám prostě, řekněme, 2 až 3 plnohodnotní tréninky týdně, kdy já osobně u všech mamin začínám s tím, že první několik týdnů jsou všechny 3 fyzio, pak máme fyzio fitness a pak už to není potřeba hrotit fyzio vůbec a držíme se čistě jenom prostě těch plnohodnotných tréninků. A to už jsme prostě u toho, že trénuji jako normální člověk. Jo. Sorry, že to říkám takhle, ale všechny, kteří jsou v tom jsou, tak ví. A pak nám jde zase o to držet to tam. Je trošku jiný dlouhodobý plán u prvorodiček, u kterých se počítá s tím, že někdy do budoucna by mělo být další děcko. Je úplně jiný tréninkový plán u holčin, který prostě měli nějaký ten fuck up v průběhu porodu a tak dál. Zase jiný jako ten tréninkový dlouhodobý plán vypadá, tyva, když vím, že už všechny děcka mám za sebou a když se potřebuji jenom poskládat, protože prostě hápko čeká a budu tam po neuvěřitelném zápřahu na baráku, neustále v pohybu a v předklonu sedět. Jo, což prostě na úplně přepálené tělo v celém zadním prostě vzorci je úplně slušný slovo, proto nemám, ale problém. Když přepálené tělo prostě hlavně z této strany posadím. Jo. To je prostě přímá cesta k invalidňáku. A nikdo to neřeší a už bych zase nadával ty vole na zdravotnictví, školství a vůbec. Takže nějak tak, sečteno, podtrženo, shrnuto. Dámy, slečny a všichni ostatní. Hele, silový trénink je pro maminu naprostej základ ohledně čehokoliv. Všechno ostatního je nějaký kompromisní řešení. Pokud se mi nesrovnají hormony, nejsem schopný hubnout ani nabírat. Nikdy. Pokud mám pod tukovou tkání dostatek svalové hmoty, hubne se mi i líp, protože mi roste bazál. Nikdy nemůžu hubnout v průběhu kojení tak, abych nemusel mít obavu z právě toho prolaktinu, z inzulinové reakce, z reakce kortizolu, na který jsem sorry zapomněl na začátku, a o estrogenu nemluvím. Jo, nechceme schazováním hmotnosti ovlivnit kojení. A stejně tak jakákoliv estetika v průběhu prvních, řekněme, 2 let, i když vím, že to zní drsně, ale v průběhu 2 let je k řešení úplná hovadina. Já chci, aby maminy, nezávisle na tom prostě jak vypadají, byly pod tím tukovým krytím, když tam nějaký je, a případně pod tou vysušenou kůží, když tam žádný není, pevný, zdravý, funkční. Okay? Potom, co se srovnají ty hormony, potom, co se srovná i ten cirkadiální rytmus, to spaní, ta regenerace, až ty prsci prostě odrostou do nějaký kooperovatelný prostě formy, potom můžeme řešit, tady to oříznout, tady to dotvarovat, ale děcko nepotřebuje mámu se sixpackem. Děcko nepotřebuje prostě maminu, co si dopne džíny ze střední. Děcko potřebuje maminu, která v případě jakýkoliv nutnosti je tělesně schopná se o to děcko postarat. Jo. Cítí se ve svém těle dobře. Neříkám ty vole, že jako při pohledu do zrcadla, ale v průběhu toho všedního dne. Buď ta, co se neustále takhle drží za záda, vole, a schýbá se ke svýmu prckovi tyhle velice nevitálním způsobem, ovlivňuje vnímání toho prcka, roli matky a tak dál, jo? Nemluvě teda o tom, že
nemůžeš být usměvavá mamina, pokud prostě od rána do večera tě něco bolí. A už zase to promítáš na prcka a to. A za třetí, máme tam obrovský dlouhodobý kumulativní efekt těch negativních, ale i pozitivních pohybových vzorců. Pokud prostě celou dobu tahám to děcko ze země nahoru, ze země nahoru, ze země nahoru a pak ho nosím na baráku prostě na jednom boku, ono na tom těle to je vidět, ok? Já, ano, musím samozřejmě řešit to fyzio, ale když budu řešit jenom to fyzio, nebo tu jogu a tak dál, neřeším zbytek toho těla a právě normalizaci těch hormonů, svalovou strukturu pod tím vším a tak dál. Je důležitý mít nějaký zdravý aktivní rozsah. Jo, když se zastavím tady, protože mám zatuhlou hrudní páteř z toho, jak neustále mám ramena vepředu, podsazenou pánev a spol, nikdy nebudu schopný se hýbat normálně. Schopná se hýbat normálně. Samozřejmě. Ale bát se, jako mamina, přejít z toho fyzia k tomu fitness, přejít z toho těhotenskýho jogo, mobility, cvičení prostě k těm vahám, je chujovina a akorát oddaluje jakýkoliv výsledky toho sportu. Chceme jet efektivně, nestrácet čas. Jo? Nechceme to přepálit, ale nechceme ani dělat, že něco dělám a tím to hasne. Rozumíme si? Neříkám tomu složitě? Doufám, že ne. Kdyby cokoliv, sejdeme se v komentech, jak nám vlastně naznačilo poslední video, když mi někdo napíše něco normálního, já mu milé rád normálně odpovím, když tam přistane dotaz, rozepíšeme si ho, když tam přistane prostě jiný názor, povykládáme si po něm a pokud mě tam někdo začne roustit, já mu sjedu mámu. K dnešnímu tématu se to hodí. Good? Like, follow, buďte sexy. Cheers.